13. června přijel do Litomyšle místopředseda vlády České republiky Pavel Bělobrádek. Hostitelé ho informovali mimo jiné o dosavadních výsledcích projektu revitalizace zámeckého návrší a provedli ho některými už opravenými objekty. Na rozsáhlý projekt, zahrnující obnovu a oživení celkem 11 objektů, získala Litomyšl téměř 400 milionů korun z fondů Evropské unie. Já si myslím, že je vidět, že pomáhají tyto peníze dobrým věcem a že celý tento komplex se významným způsobem okrášuje. A když sem vždycky přijedu každý rok, teď už posledních několik let pravidelně, nebo když to srovnám, když jsem tady byl před 8 lety, nebo před kolika, jak se Litomyšl krásně restauruje, jak se zvelebuje, tak mám z toho velkou radost, protože je to velmi unikátní místo a myslím si, že i ta podpora z evropských fondů je tady vidět na každém kroku. Zároveň považuji za geniální, že je tady v podstatě propojení fakulty restauratérské s tím místem, kterém je. A myslím si, že to je skutečně věc, která je, řekl bych, možná evropským unikátem. Při rozhovoru pro místní média došlo také na aktuální téma výběrových řízení a zákona o zadávání veřejných zakázek. Ten je často kritizován, protože o vítězích rozhoduje pouze nejnižší cenová nabídka. Například pro kvalitní architekturu to může být vážný problém. Určitě bude novela zákona o zadávání veřejných zakázek, protože my jsme se dostali, respektive naši předchůdci se dostali do situace, kde vlastně ten, kdo soutěží, tak je v podstatě a priori považován za zločince a musí prokazovat, že jim není. Takže je to zcela proti smyslu toho zákona a vlastně komplikuje často vůbec ten výběr. Takže tam by mělo dojít k podstatným změnám, nehledě k tomu, že i ta soutěž na nejnižší cenu není úplně nutná, ale v podstatě de facto. To je nejjednodušší možnost, protože těch podmínek a zadávací dokumentace by bylo tolik, že se to takhle řeší, takže ne vždycky to je úplně šťastné. Na druhou stranu v krizi stavební firmy šly často tak nízko, že se ušetřilo spoustu peněz, takže někdy to pomohlo, ale nemůže to být určitě setrvalý stav. Místopředseda vlády přijel do Litomyšle v den zahájení festivalu Smetanova Litomyšl i současně zahajované série téměř 20 výstav Smetanovy výtvarné Litomyšle. Redaktorka městského zpravodaje Lilie se zajímala o jeho názor na tyto tradiční kulturní akce. Já už několik let sem jezdím pravidelně jako posluchač. Co vy a výtvarné umění? Tak já jsem ve třetí třídě vyhrál okresní soutěž a byl třetí ve výtvarné soutěži Děti míra umění, takže já myslím, že výtvarné umění je mém velkém zájmu, takže bo ten zájem o výtvarné umění je velmi velký. Tak samozřejmě, co budu stíhat, tak doufám, že se ještě někam dostaneme i dnes a myslím si, že to je skutečně fenomenální místo na takovéto akce a ten genius loci je tady velmi znát.